Čus lidi, vítám vás Patrik 57 u dalšího videa. Dneska tady máme další díl z jurského světa Aftermath. No, řekl jsem to česky a pak anglicky, ježiš. Jurassic World Aftermath, neboli jurský svět. Následky jurského světa, tak spíš to bylo. Následky jurského světa. No nic, nebudu to nějak vokecovat. Ach jo, mě se dneska mluví špatně. Nebudu to nějak vokecávat a rovnou se vrhnu na to a mám tady už nevysvětlené VR-ko. Vy to samozřejmě nevidíte, ale no prostě pořád vokecel černo. No nic, jdu na to. Jinak lidi, zase mám tematicky k tomu tohle super tričko, Jurský park. A to tak vše, co jsem chtěl říct, dáme start. A na get to security, to je prostě naše ta část. Tak jo, už se mi to načetlo a už jsem úplně zapomněl, že jsem vyšel ven, no jo, jsem vyšel přece ven a řekl jsem, to už je noc, nebo ne, to je, já už to nevím ani, už to ani nevím, no nic, jdeme rovnou do toho vejtahu rezidence. Wow, oh, super vědět, že tam máme před sebou přímo Velociraptora a já už myslel, že ti jsou taky živý. Ještě si, že jsou to jen šutraky. Welcome to my entire late 20s. The elevator is in the security room, past the help desk. Bla. No, jinak lidi, koukejte na ten jantar. Ou, a ještě jak tady můžu dát tu ruku do toho. No ahoj, vítejte zpět. Vítáme vás zpět. Jo, to tady toto. Jo, tak tuhle část si spomínám. Tahle ta je jedna z nejhorších, protože tady je to prostě, no prostě pochopíte. Nebudu spojovat. Jdi. Počka, kam teď mám jít? Jo, jdu dobře. Elevator, buď je to tam, anebo tam někde ty dveře. Co bude tady přímo, že? Jo, on je tam, tamhle, teď. Teď cestuje. Plus minus je teď tady. A, no, ty jo, já to odhaluju. Ale jestli se divíte, že to odhaduju tak dobře, protože ty sluchátka, ten zvuk, to prostě jde odhadnout, jde. Ten zvuk je, když cestuje po těch sluchátkách. Počkat. Ano, zvuk, zajímavé. Tam to bude, to je, ne, to není elevator, tak toto musí být elevator? Já to nevím, jako. Ono je toho takové rozmazané. Service elevator. To bude tamhle, jo, tam to bude, protože tam to ukazuje, že? No nic, ale já ho potřebuji zase odlákat. Tam to... Já chci tamto, chci to vzadu. No do prčic. Tak jak teď, Tak teda toto, 3, 2, 1. A já jdu. Kam teď? Sem. Crap, what's the pin? Maintenance changed their codes monthly. They sent an email. Check the terminals over in residence. Maybe the VI assist will find something. Super, tak... Jo, kód, já tam mám najít kód, aha. Vy tu není kód. Tu není kód, já potřebuji nějaký kód. Jo,
tady jsem. Já potřebuji kód, ale ta borka mi ho... A neříkejte mi, že mi ho řekla a já nekoukal na titulky. Ne, to bys mi tam ukázal přece. To by se ukázalo přece. Tak zkusíme jít takhle. Ne. Ono to je jí mimo provoz, myslím, že to má svítit. OK, takže... Takže jsem už... Prostě jsem neměl ještě jít. Nice. Tak jo. Kam teď? Buď tam. Lidi, sorry, že tak moc nemluvím, ale fakt to je napínavé, jako nevím co. Nevím, jak to popsat. Je to totálně napínavý prostě. Je tam někde nějaký ten mikrofon, nebo ten reproduktor? Je, tady je jeden. Jde sem. Počkám, než odejde. Jak vždycky čikne. Tak moje mače to vždycky taky někdy čikne. Oba dva mají covidy. Já vím, že asi mám jít tam, ale chci to radši pro jistotu prohledat. A do prčic, tak teď nevím, jestli mám jít tam nebo... Já zkusím... Zkusím jít sem. Jo, aha, to takhle vede, aha. Ale to je dobře, že to takhle vede, protože já bych možná mohl... Ne, nemohl. Ale dobrý vědět, aspoň to vím. Tak já pak musím tady ho nalákat, na tenhle. Ne, pojď sem. Tam naběž, ano. Ten zvuk je hodně zajímavý, tam si běž, ano. Tak jo, kam teď? Přímo tam? Já myslel, že sem, že to bude sem. Tam to nefunguje, takže je to jasný, že tam. Není tu, jo, je tu. A já půjdu sem. Ne, počkat, ono to už přestává hrát asi. Jo, no. Já ho ještě jednou nalákám na to. Klídek, já tu nejsem. Ne. Tak, dostáváme se dál a dál. Počkat, kam teď? Počkat, to už jsem tady, jako? Ne, tam do těch dveří, OK. Že jsem ho sem nalákal, že jo? Já jsem taky kos a na... No. Já jsem nalákal, no jo. Dělej. Yes, excellent. 0191. 0191. Tak jo, teď se přímo vrátit. 0
91. Ty, oni tady cestou nade mnou, ne? No jo, zvuk. Je, běž. Dělej! Jo! Chtěl jsem to. Oh, to je tak napínavé. Tohle ještě... Ne, počkat, co? Co, prosím? Nechceš jít tamhle? Já se mám vrátit? Tak kam? Ne. To jsem pozdě vyšel, to bych pozdě. Já nevím teď kam. Já nevím, jestli je to tam, nebo jestli mám jít tam a mě to zavede někam jinam. Return to se... Tak asi zpátky, takže tam. Tamhle, to lobby. Ještě jednou. No jo, zvuk. Jak už jsem tisíckrát řekl, zajímavé. Zvuk být velice zajímavý. No jo. Zvuky. Velice zajímavé. Tady máme nice, ten se mi přímo hodí. Běž. Sorry lidi, že to milionkrát řeknu, ale prostě mě to tak hraje na ty nervy. Ne, to je 019. Tak. Pak do toho výtahu, že? Asi. Stačí to jen zprostit. Jo, dobrý. Okay. While we wait, there's another recording I need you to hear. Přečti si to. I'm not proud, but I'm not proud. Jo. Čekáme na výtah. Čekáme na výtah. Where would you like to begin? Incubation. Jo, elevator, ten výtah přece. Right there. Simon has a very tight schedule. I didn't want to distract him. What, with an introduction? A handshake? My name, maybe? He loves our work. The whole department shone. Why does it matter? I deserve it! Jay, pane výtah, přijďte, prosím. This was exceptional. Kam jír, výtah? This isn't a science fair. Exceptional should be the benchmark. The innumerable projects I manage, they form a paradigm shift in mankind's understanding of the natural world. But you want what? Whoosh? A parade nah. For doing your job? Ah! Nah. Some recognition. And shit! I just shit, dude. Genomics review, July 7th. Where would you like to begin? Was I really asking for the world? Jak ta šipka, ale koukejte, jak se mění. Teď je na plocho. Jako takhle, ale koukejte, co udělá. Jo, konečně. Pryč! Yes. Ty vogo, tady tma. Teď trošku něco vidím, ale koukejte jinak. Černočerná tma. Nevím, jak to vidíte vy, protože, jak jsem už říkal, Oculus Quest má OLED obrazovku. Takže já tu tmu vidím, to je tma, jako to je prostě tma, prostě černočená tma, doslova by se dalo říct. Ty vole, tady to vypadá až hororově. Reach to control room. Ale to je bez energie.
Co? Já myslím, že to bez energie. We need a plan. Co? Naše nová bejska? Bez elektřiny? Bohužel. Nic, tak to asi budeme muset zprosnit, že? Easy. Stáhneme. Okay, that's downloading. Yes, jo. Better get started. Hned se nám otevřeli tyto dveře. Tak tohle fakt jak z hororu. Tohle fakt jak z hororu. Já nevím, jak s tím točit rychle. Tak asi prostě takhle. A jenom rychle. Au. Ještě. Tak. To se víc nezvedne. OK. Tak. To si děláte srandu, jo? Jako fakt? Faktis? Já úplně zapomněl, že tady bude taková prostě, lidi, vidíte to? Tma. Světlo. Tma. Světlo. Prostě to. To chcete prostě. No nic, lidi. Já si myslím, že tady je to dobré ukončit, zakončit to. A tu tmu a ostatní zážitky, prožitky si asi dáme na příští díl. Se na se budete těšit, protože já se budu asi možná i bát, protože jak jste viděli, černočerná tma doslad. I ten film mi to připomíná úplně černočerná tma. No nic, já si to sundám a rozloučím se s váma. Takže lidi, hotovo. Sundal jsem si to zase potlačí nože, no, docela dost. No nic. Myslím, že v příštím díle, protože ta tma mi připomněla, že mně se zdá, že tam budeme mít v příštím díle Dilophosaury. Když tak, pokud nevíte, co jsou to za dinosaury, můžete googlit hned. No nic, já to dál nebudu nějak okecávat. Než jenom, že bych mohl říct poslední věc před ukončením, ať to zase neříkám na konci videa. A to, pokud chcete vědět o tom, kdy vyjde video, nebo jaká bude miniatura ještě než vyjde video, nebo pokud chcete vědět, kdy budou streamy a další věci, se mnou si psát, nebo s mými fanoušky, nebo se mnou volat a tak, a prostě všechno možný, tak koukněte do popisku pod videem, tam máte odkaz na můj Discord server a můžete se mnou psát či volat, nebo něco prostě, cokoliv, je to na vás. Prostě v popisku máte ten odkaz, klikněte na to a budu rád, když se připojíte na můj server, už je tam pár lidí a když tam přibude další každý nový človíček, tak to bude lepší a lepší. Jinak, jestli se ptáte, co jsou to za hodinky a proč jsem na to nedělal třeba unboxing, nebudu říkat, co jsou to za hodinky, prostě chytré hodinky, jednoduše. Ale kdybyste to chtěli vědět, tak klidně o tom natočím video, klidně. Ne, prostě chytré hodinky, nebudu říkat, jaké, to není nějaká reklama. No to je teda vše, co jsem chtěl říct. Jinak chci všem poděkovat, co mě odebíráte, jste nejlepší. Snad se vám to líbilo, pokud ano, lajky hoďte. Pokud se vám líbí celá má tvorba na mém YouTube kanále a všechny má videa, hoďte tady odběr, vedle toho klikněte na zvoneček, aby vám neunikly žádné videa, takové superové jako toto. A komentář a sdílejte, ať o mě ví co nejvíce lidí. To je teda vše. Čus to lidi a uvidíme se u dalšího dílu z Jurského světa nebo z něčeho jinačího. Čau!